Tak už je to tady, říkali si zlínští, když na štít velkého kina byly vytaženy odznaky druhých filmových žní a před kinem se objevil stánek s fotografiemi filmových hereček a herců a s pěknou brožurou, v níž jako v popelčině oříšku byla slovy i obrazy zakleta letošní filmová žení. Nataša Golová s Adinou Mandlovou vyjeli si do Zlína už dříve a nyní se pustili na kolech v ústrety vlaku s pražskými účastníky. Zatímco v Baťově uvítal pan Kolda některé oficiální osobnosti, které se ubytovaly v Napajedlích, členové pracovního výboru žní v čele s ředitelem Vilémem Brožem očekávali ostatní účastníky na zlínském nádraží. Všude bylo plno vzruchu, plno příprav. Ubytování hostí bylo letos složitější, proto pečlivěji připraveno. Pomalu, pomaloučku vyjížděl vlak z Baťova, ale pak přidal, jakoby pan strojvůdce skutečně chtěl vyhrát závod v rychlosti, který mu vnutili Golová s Mandlovou. Jejich kolegyně a kolegové z divadela z ateliérů, kteří jeli vlakem, brali veselou účast na tomto nenadálém sportovním utkání a bouřlivě povzbuzovali Adinu s Natašou. Dobře se jelo do Zlína. Všichni byli spokojeni, všichni plní očekávání. A když konečně vláček přisupěl do nádraží a předseda Českomoravského filmového ústředí, pan Emil Sirotek, stiskl si přátelsky ruce se zlínskými, kteří mu přišli ohlásit, že udělali, co mohli pro zdar druhých filmových žní, nebralo vítání konce. Herci, novináři, výrobci a četní přátelé českého filmu sjeli se po druhé do metropole české práce, aby oslavili práci svou. Jako čmelíků jich tu bylo a zlínské nádraží se plnilo halasem jejich vyprávění. Pak se jich ujali heroldi hotelu, svobodáre na internátu, kde se letos bydlilo, a jejich zavazadla byla složena na kupy. Zanedlouho šli již ulicemi Zlína skupiny filmových ženců a zlínští si už vyhlíželi své miláčky. Počasí bylo pěkné, nálada dobrá a všechno jen jiskřilo v očekávání věcí příštích. Jedni filmaři přijeli se dívat na sklízeň a druzí zároveň na ulicích pilně pracovali. Zlínská mládež se letos připravila k velkému náporu na kumštýře. Běda každému, koho sevřelo její bouřlivé přátelské obětí, lačnící po podpisech. Ale herci, jak vidíte, brali ten drsný boj s úsměvem a také se činili. Konečně, kdo je zvyklý na práci ve filmovém ateliéru, toho přeci nemůže zdolat honička za autogramy. Za všechny pak pan režisér Slavinský vyjádřil, jak se na to dívají. Mohu vás ujistit, že mám v pravé ruce křeč od samého podpisování, ale to nevadí, moc se mi tady líbí a přeji druhým filmovým žním ve Zlíně hodně zdaru a svým kolegům a kolegyním hodně úspěchu. Hned na druhý den, jak se jen sluníčko probralo z počátečních rozpaků nad filmovou cházkou, naplnilo se zlínské koupaliště, kde loni filmaři objevili mladičkou filmovou hvězdu Natašu Tánskou, hosty i domácími k veselému koupání. Přišel pan ministr obchodu doktor Kratochvíl, přišli herci a herečky a dobrá ta zábava se líbila i paní Brskové, nezapomenutelné filmové babičce. Proč by i babička nesměla přijít mezi mladé závodníky, aby strávila veselé dopoledne a oslavila druhé filmové žně a přála jim vítězství a úspěchu. A pak se závodilo. Hip, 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 hip
Ten sportovní ruch se soustředil kolem družstva vybraných sportovců plavců, kteří přijeli s pražskou výpravou, a zlínští filmaři měli plné ruce práce s pořizováním pohyblivých pojímek, stejně jako hosté, nebo ti u vody se lovili autogramy. Aby tomu unikli, navrhl pan Pištěk panu Marvanovi. Budeme se vykoupat? No, já myslím, ne? Chodíška láká. Napřed, i napřed. Ne, starší má přednost. Tak to starší. No, hezčí. Hledat to. Tak půjdem, ne? Aby se ti ta krása nezmazala. Tak poslední, s Bohem. Naschledanou. Napřed. Zdar filmovým žním. Zdar. Bylo to pěkné a mělo to i své velké výhody pro herce, jak bystře objevil pan ministr Kratochvíl. Jen, pane ministře, s dnešním veselým dopolednem na plovárně. Neobyčejně, pane předsedo. Je to projev radosti ze života a radosti z vykonané práce na žních, i z té, které nás ještě čeká, a zároveň si to můžou všechny hvězdy zaplavat a režisér jim za to nebude hubovat. Tedy nejen povinnost a práce, ale i radost v krásném prostředí, víte, pane ministře? Ano, k dobré práci patří taky radost z práce a přeju už předem při té příležitosti práci druhých filmových žní plného zdaru, pane předsedo. Hurá! Delegace zaměstnanců pražských filmových ateliérů vypravila se do ateliéru v Kudlově, kde jim zlínští filmaři ukázali svá pracoviště a jejich zařízení. Bylo plno odborné zvědavosti a plno odborných výkladů. Ale ani ostatní filmoví pracovníci nezaháleli. Přijeli do Zlína i za kusem užitečné práce. Sešli se tedy v hotelu na besedě s panem předsedou Sirotkem a s panem ministrem Kratochvílem a družně si porozprávěli o všech otázkách složité filmové práce. Filmoví kritici, kteří jsou právem a vždycky poněkud povzneseni nad klopotnou dřinu, z níž kousíček po kousku roste film, pozvali pana ministra Kratochvíla až na střechu mrakodrapu, aby s ním v té výšce, jaksi svobodněji, probrali to, co je bolí. A pak se tu sešli s panem ministrem školství a národní osvěty, doktorem Kaprasem. Pane ministře, mám opravdovou radost z toho, že při druhých filmových žních mohu uvítat také vás, pane ministře, jako zástupce a šéfa rezortu školského. Byl jsem rád, že mohl jsem použít pozvání, které jste mě dali na tyto filmové žní. Proto, poněvadž školský rezort má mimořádný zájem dnes na filmové produkci, nejenom na úzkém filmu školském, který je specialitou školskou, ale také na filmu ostatním, proto poněvadž skytají se to možnosti, kterých dosud ve vyučování vlastně nebylo. Pan režisér Krška vzal si zase na paškál herce a jen tak, aby o žních snad nevyšli z praxe, pěkně je pocvičil ve zlínských ateliérech. Pohleďte, co z toho bylo. Vítám vás ve Zlíně, modrá hvězdo. Na stáru, rostomilý člověče. Tady se mě to líbí. No, tak to je teda ten Bapos. Dobrý den, vy jste... Bapos, pardon, Filipovský, já myslel zlínské ateliéry. Tak vy také? To víte, na žních, to, no. Já jak slyšel žně, tak to víte, to já vždycky. No, pánové, co jsme si v zimě nasili, to si teď požnem. A co jsme si natočili, o tom si počte. A je. No, já bych přál nám všem, aby ta žeň byla bohatá a ta četba potěšující. Já držím palce, oba. No takovéhle palečky, to nemůžeme prohrát. Pak. Stop! Aby to počtení, kterým Golové a Novému hrozil Filipovský, bylo spravedlivé, o to se staral pan ministr v rozmluvě s čestným předsedou Sdružení filmových novinářů Brousilem. Pane ministře, vítám vás mezi námi filmovými novináři a děkuji vám za porozumění, které projevíte o naší práci. Děkuji vám, pane redaktore. Pane ministře, já vám také za to děkuji a prosím vás, protože víme, že máte tak mimořádný zájem o poslání filmových novinářů, kdybyste byl tak laskav a řekl nám něco, jak se díváte na poslání filmového novináře a filmové kritiky. Velmi rád, ale docela stručně. Především si uvědomuji, že zde mezi vámi jsem také mezi tvůrčími filmovými pracovníky. Protože ať si postižený někdy říká, co chce, kritika mezi ně patří. Ovšem kritika, která je tvůrčí. To znamená, že dobrý filmový kritik musí být především jak nad publikem, tak nad vlastními tvůrčími pracovníky. A za druhé, že je to odborník. Toho odborníka v něm hledá i publikum, i ti, kteří tvoří.
a toho odborníka v něm také vždycky musí pro sebe najít. Děkujeme vám, pane ministře, za vaše slova a prosím, abyste přijal naše přesvědčení, že filmoví novináři jsou si vědomi, že filmová kritika není jen povolání, nýbrž i poslání. V ateliéru potkal se režisér Sviták se slečnou Bárovou. Bárová, co tady děláš ve zlínských ateliérech? Ty přece točíš v Praze s Vávrou Turbinu. No vidíš, jaká jsem. Přijela jsem aspoň na jeden den, abych pozdravila své filmové přátelé a přála jim mnoho úspěchu. A já myslím, že bude, poněvadž jsem přivezla takový krásný dešť a dešť nám ho přináší štěstí, ne? Bárová měla pravdu. Večer pršelo, ale ráno zas svítilo slunce, město bylo jako vymyto a hlad po osobním, docela osobním a pokud možno nejtěsnějším styku s filmovými umělci jen ještě vzrostl. Prosím vás, divte se tomu. Tohle se přece člověku nestane každý den, aby mohl volně po ulicích honit Stelu Májovou, nebo toho roztomilého člověka, pana Oldřicha Nového, nebo konečně takového ohnivého zlatohlávka, jakým je Jiřinka Štěpničková, s níž to došlo tak daleko, že musela před ctiteli utéci do telefonní budky. Četní milovníci filmového kumštu obdivovali také ceny, které uznalí praští i zlínští dárci určili filmům předvedeným o filmových žních. Ale nebyli to jen amatéři, které lákal výklad s cenami. One, největší zájem o ně projevili profesionálové v osobách pánů výrobců filmu. Největšími zvědavci ze všech byli ale přeci jen filmoví reportéři. Tak dlouho čeníchali a hledali, až někde našli Hanu Vítovou s Gustavem Nezvalem, a slyšte, slyšte, co si ti dva povídali. Dobrý den, Haničko. Dobrý den, pane nadporučíku Vargo. A pardon, já zapomněl, přišel jsem za vámi, Marto. Tentokrát jsme si vyměnili úlohy, v nočním modílu jsem chodila já za vámi bezvýsledně. Ovšem, jen při závěru. Přišel jsem za vámi, poněvadž je nejvyšší čas, abychom šli na premiéru nočního motýla. Ale pravou nohou napřed. Dobrá. Hop. A tak se šlo na nočního motýla. Do biografu. Kam jinam? Noční motýl. Víte, že vlastně takovým nočním motýlem je film sám? Což se nevkrádá právě ve tmě a po večerech do našich srdcí a myslí a drží je v zajetí, aby je už nikdy, nikdy nepustil? Sbohem, filmaři. Sbohem druhé filmové žně. Sbohem? Ale kde pak? Naschledanou. Naschledanou na přes rok.